sobotu 26. června zahájila Plzeňská filharmonie s mladým dirigentem Jiřím Rožněm 12. ročník Mezinárodního festivalu Hudební léto KUX. První z celkem 5 koncertů se uskutečnil v kostele Církve Československé husitské ve Dvoře Králové nad Labem. Diváci, členové orchestru, ale i sám pan dirigent si po dlouhé době vychutnávali živý koncert. Musím říct, že to všem chybělo, jak orchestru hrát pro publikum, tak i mě, protože ten zážitek a ta podpora je úplně jiná potom. Výjimečný byl pro celé hudební těleso i prostor kostela. Sám dirigent si už ani nepamatuje, kdy naposledy dirigoval v kostele. Možná v Salzburku jsem něco dirigoval s orchestrem a se sborem a je to velice zajímavá zkušenost, protože akusticky to není lehké a je to vlastně dosti zrádné občas. Trubky, tympány, horny, když hrají tak, jak normálně hrají v koncertní síni, tak by byly slyšet potom jenom tyto nástroje. Takže jsme museli pracovat na balanci, abychom vyvážili jednotlivé skupiny orchestru a o toho samozřejmě generální zkouška, myslím, že se nám to hezky podařilo. Na zahajovacím koncertě zazněly symfonie Wolfganga Amadea Mozarta a Jana Václava Voříška. Dramaturgie byla vybraná z jednoho prostého důvodu, protože oba autoři mají výročí, konkrétně rok 1791, kdy zemřel Mozart a v tom samém roce se narodil Jan Václav Voříšek. Jsou to nádherné symfonie, jak Mozart, tak Voříšek a jsem velice rád, že jsem si krásnou symfonii Voříška zadirigoval dnes poprvé. I letošní přípravy na festival ovlivnila doba covidová. Ještě na konci května jsme nevěděli, jestli vůbec festival budeme moc uskutečnit, ale naštěstí ta situace se zlepšila a festival letos může proběhnout. Festival Hudební léto KUX pokračuje po celé léto. Zazní další 4 koncerty, které se již konají v KUXu v kostele Nejsvětější Trojice. Posluchači se mohou těšit na Petra Nekorance, tenoristu a solistu opery ve Stuttgartu. Dále bude například Gustav Beláček, což je solista opery Národního divadla v Bratislavě. Další koncert bude například Tomáš Jamník, což je významný český violončelista a vítěz soutěže Pražské jaro. A na závěrečném koncertě vystoupí ansámbl Ingal a německý basista Wolf Matthias Friedrich a na tomto koncertě také zazní novodobá premiéra z Pardubického archivu. Veškeré informace o festivalu posluchači naleznou na webových stránkách a na Facebooku festivalu. Jednotlivé vstupenky mohou rezervovat na e-mailové adrese rezervace@hudebnyletokux.cz.